Takže já rovnou, jestli nejsou v tuhle chvíli nějaké dotazy k organizaci, tak přistoupím k představení programu Lidská práva. Celým názvem, jelikož v tom programu jsou tři programové oblasti, tak se nazývá Lidská práva. Jedna z nich začleňování Romů, druhá a domácí a genderově podmíněné násilí, třetí oblast. Celkově je tedy program zaměřen na zlepšení situace v oblasti lidských práv a boj proti diskriminaci a extremismu. V prezentaci vidíte alokaci programu. Program patří mezi jedny z těch největších programů, které fondy EHP, respektive v tomto případě norské fondy, podporují. Prostředky finanční z alokace toho programu jsou rozděleny prostřednictvím 8 předem definovaných projektů, které v tuhle chvíli se rozbíhají a už jsou v implementaci, a potom 8 otevřených výzev, které jsou rozloženy v těch třech programových oblastech. Spolupracují s námi v programu mezinárodní partnerské organizace, ať už je to Agentura pro základní práva Evropské unie anebo Rada Evropy. Participují na také obsahovém zaměření těch výzev a tak dále. Pro naši výzvu nebo tu romskou inkluzi je to právě ta agentura Fundamental Rights Agency, která sídlí ve Vídni. A samozřejmě, jak víte, úzce spolupracujeme také s úřadem vlády, především na tom obsahovém zaměření výzev, jelikož v gesci ministerstva financí tato oblast není. Tak programová oblast, která vás nejvíce zajímá, kvůli které zde dneska jsme, začleňování Romů, posilování jejich postavení, je v první řadě tedy, v ní byly vyhlášeny výzva číslo 1, respektive je rozdělena na dva jakoby komponenty, ale je to pořád pro nás interně výzva číslo 1. Jedna z nich je zaměřena na zakládání romských platform, ta druhá na budování kapacit romských poradců. Uslyšíme o tom celý den, takže sice jsem tam nějaké informace základní dal, ale nemá cenu v tuto chvíli se na to více zaměřovat. Zajímavá informace pro vás, v této programové oblasti nebudou vyhlášeny jenom tyto výzvy nebo jenom ta výzva číslo 1, ale také výzva číslo 2, na které v tuhle chvíli pracujeme s úřadem vlády. Ta bude zaměřena na tvorbu motivačních prázdninových mimoškolních aktivit pro romské děti. Víme, že z té komunikace, když se vůbec vlastně ten program připravoval, máme informace, že prostě odliv žáků třeba z povinné školní docházky mezi prvním a druhým stupněm je docela velký. Na to se nějakým způsobem reagovalo tady touto výzvou, ale obsahové zaměření ještě vůbec nechci předjímat, konkrétní nastavení v tuhle chvíli řešíme. Co můžeme říct, že obce a kraje jako zřizovatelé škol ve spolupráci ideálně s neziskovými organizacemi by byly žadatelé, respektive neziskové organizace partneři pro tu výzvu. Předpokládané vyhlášení konec tohoto roku, začátek příštího roku. Tak a jenom pro vaši informaci, v těch zbylých dvou oblastech, jedna z nich programová oblast Lidská práva, vnitrostátní implementace, zde bude vyhlášeno jedno malé grantové schéma, to je ta zkratka MGS, označeno A. Aktivity zaměřené na podporu výzkumu, zvyšování povědomí v oblasti lidských práv, budou tam nějaké výzkumné aktivity, opět neziskové organizace mohou být žadateli, ale také akademické instituce a další vědecko-výzkumné instituce, které by o to měly zájem. A v oblasti třetí, domácí a genderově podmíněné násilí, zde budou dohromady 4 výzvy, jedna velká otevřená, jediná, která bude mít v sobě možnost využít i investice na podporu specializovaných služeb pro oběti domácího genderově podmíněného násilí. Zmiňuji to také proto, že i romské ženy jsou jedny z cílových skupin této výzvy. Bude tam moci docházet k výstavbě, případně renovaci nějakých prostor jako azylových domů pro oběti domácího násilí. Tato služba v České republice reálně jako neexistuje, došlo tam jenom k nějakým pilotním projektům, takže tady by to mohlo dát základ výstavbě těch domů a jejich fungování. Je tam samozřejmě nějaká udržitelnost a potom budou 3 malá grantová schémata. Tam na obsahu budeme pracovat ke konci roku, takže taky nechci předjímat, ale ty oblasti zaměření jsou jasné, budou to posilování kapacit intervenčních center, organizace kampaní zase ve vztahu k těm tématům spojeným s genderově podmíněným násilím a posilování kapacit organizací, které pracují s těmi násilnými osobami. Tak, toto jsou webové stránky ministerstva financí, respektive přímo toho programu Lidská práva. Nově nám tam, jestli funguje laser, funguje. Nově nám tam přibyly často kladené dotazy, dávali jsme je tam teď začátkem tohoto týdne. Jsou tam dotazy, které jsme od vás dostali, jsou tam i dotazy projektového charakteru.
ale co třeba kolegyně Klára Junová přivezla se semináře v Ostravě a tak dále, takže za ty dotazy děkujeme a snažili jsme se je tam co nejlépe zodpovědět. Takže všechny aktuální informace budeme umísťovat na web. A to je za mě v tuto chvíli všechno. Takže děkuju, že jste přišli. Jsem velice rád, že nám COVID opatření spojené s COVID-19 umožnili nakonec ten seminář zorganizovat a poprosím Kláru, jestli může na mě navázat tedy s obsahovým zaměřením výzev. Děkuju.